Nevím. Okay, hele, podívej, tady ukáže nám hlavinku možná Sláva. Se otočil. Hlavu velikou. Skočí nebo ne? Neskočí. Je Slávek, no. To je ježišmarja, co uvičeš. Ale ten lední medvěd, jak jsme byli, ten tam skočil, vejšku. Tam není sklo. Tady není potřeba, protože oni nedokážou tak vyskočit, víš? Skočí? Neskočí. No je to možný, jako. Mu tam vadě, jo. Mu bráně, jo, co jste chtěli zkoušet, jo. A hupsu si tam, a hupsu si tam, a ty tak mě to nezabráníš. Tak dělaj, skutálej se tam. Skutálej se tam. Máma říká, nezlob, víš, že je tady mělká voda. Tak dělaj. No, ona se, no. No, jde to obejde. No. Obejde to. Like, what the hell, man, put the whole way around. Look, he knew it the whole time. No, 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 no. Is it even lazy? Ten malý hrošík, vidíš? To chtěl obejít, on tam chtěl skočit, víš? Chtěl tam hucnout. No a mu to táta s mámou nedovolili, tak musí poslouchat. To vidíš, poslouchá maminku a spadem. Vidíš, jak poslouchá hrošík? No jako ty. A neznal, že tam chtěl skočit. Tak se rozluč, zamávej jim. Pá, pá, a jdeme dál. Tak, pojď. Ty jsi chtěl toho se právě, že jsem viděl, jak rozhodně. So is the big one the dad or the mom? Yeah. Oh.